Martine, jak bys zhodnotil včerejší utkání? Zápas pro nás vůbec nezačal dobře, dostali jsme ze dvou střel dva góly, to bylo hodně nešťastné. Pak jsme se trošku srovnali, já si myslím, že ten zápas jsme odbojovali. Po tom závěru jsme byli možná i chvilkama lepší, měli jsme nějaké šance, ale já si myslím, že spravedlivá remíza nakonec a pro nás velmi cenný dva body. Kde vidíš největší změnu oproti předchozím utkání? Největší změna byl, si myslím, přístup hráčů, tam konečně byla bojovnost, konečně jsme se rvali o každý kotouč, myslím si, že jsme zvládli i situace v oslabení, dokázali jsme bojovat v našem pásmu, nelítali jsme tolik jako v těch předchozích zápasech, to jsou asi klíčové věci, které se změnily. Hlavně je důležité, že my jsme chtěli ten zápas odehrát disciplinovaně a chtěli jsme hrát, nechtěli jsme se nikam hnát a myslím si, že jsme splnili tu taktiku, jakou jsme měli naordinovanou a že to vyšlo a ten zápas byl vyloženě ubojovaný a všichni kluci tam nechali všechno, což jako těší nás to. Zítra s Litoměřicem a zatím se jim taky moc nedaří a takže já si myslím, že na to bychom měli trošku zapomenout a soustředit se jenom na náš výkon, nepodcenit to a vyhrát. No. My se musíme dobře připravit a pokračovat v tomhle tom. My musíme ten zápas odbojovat, my nejsme pořád ještě v takové pohodě, abychom někoho přeběhli. Takže vybojovaný vítězství potřebujeme, Litoměřice jsou nepříjemný soupeř, ale na druhou stranu jsou hratelné a my hrajeme doma a doma musíme urvat tři body.